Mužské volejbalové derby mezi Českou Třebovou 2 hrající v modrých dresech a Rybníkem v černém slibovalo už od počátku zajímavou podívanou. První set byl takový oťukávací, kluci nás trošku zatlačili na servisu, my jsme hůř přihrávali, takže jsme dělali chyby a z toho pramenilo vlastně větší výsledek z toho setu. V prvním setu byli jednoznačně na koni hosté a zvítězili ho s přehledem 25-16. Využili jsme nerozehranosti třebovského týmu a přehráli jsme servisem. Druhý set byl už vyrovnanější. V jeho závěru nakonec volejbalisté Rybníka zabrali a set znovu urvali pro sebe v poměru 25-22. Dělali jsme, co jsme mohli. Rybník je mnohem sehranější, kompaktnější družstvo, takže v podstatě nám nedali žádnou šanci. Od druhého setu se trošku karta srovnala. Měli jsme taky sami trošku problém s otočením, ale myslím si, že jsme to zvládli celku v pohodě a pohlídali jsme si výsledek. Bitva pokračovala i ve třetím setu. V jeho průběhu začali postupně otěže přebírat hosté, kteří byli znovu tím lepším týmem a ovládli ho v poměru 25-20. Chybí tomu určitá jistota v koncovce. Jsme schopni se soupeřem držet do stavu 16-18, ale pak přijdou chyby, které vyplývají z toho, že se méně trénuje, nejsme tak sehraný. Přijdou ty 2-4 balóny a je vlastně se po zápase. Do odpoledního klání vstupovali domáci s jasným cílem. Do toho druhého zápasu musíme zlepšit přihrávku určitě a potom už jenom bojovností. A to se jim zdá se vyplatilo. Česká Třebová 2 tak ve druhém zápase na sety zvítězila 3-2. Mezi oběma týmy panuje zdravá sportovní rivalita. Za ty roky jsme kamarádi všichni, takže my hrajeme vždycky proti svým kamarádům a je to úžasný. Potkáváme se a je to úžasná věc. V celkovém pořadí zatím domácím volejbalistům patří 6. příčka, Rybník je 3.